Dobrý den, dnes se podíváme na stavební pozemky s velkým potenciálem v obci Stráškovice, nedaleko Budějovic nebo Trojový svět. Výměra pozemku s nádherným výhledem na panorama Novohradských hor činí 7600 m2. Větší část je v územním plánu vedena jako zastavitelná pro rodinné domy. Variantou je výstavba s využitím navazujících parcel vhodných například pro farmaření a možnosti pronájmu okolních pozemků. Na parcele přípojka elektrické energie a vody. V obci je mateřská škola, obchod, hřiště, restaurace, poskytuje dobré spojení jak do Budějovic, tak do okolních obcí. Vzhledem k dispozici územního plánu nabízí pozemek možnost dalšího výhodného investičního využití jako developerský projekt.